You did it and ended. Máme to cestu z mojej školy a já už tady jako jsem. Skoro doma. A tady mám to už kousek jenom. A tak dám. Tak tady jako chodím normálně. A jako je to super cesta. Mám to fakt kousík. A moc tak to asi bude to, že mám asi víc nenatočím. Ale tady bych měl vítr, takže nevím, jestli to zaostří. Ale tak. Tak jo, jdu. Za chvilku už budu doma, doma to ještě dotočím a tak. Takže tak nebude ještě druhý díl, protože už tam skoro budu. Promiňte za zvuky. Tak já už jsem tady a jdu si vyndat klíče.